Kdo jede tak pozdě větrem a tmou? To otec a jeho synáček jsou. V svém náručí otec tak pevně ho má, tak teple, tak vroucně ho objímá. Můj hochu, proč tvář si do dlaní dal? Což nevidíš, tatínku, vždyť je tu král. Má korunu, vlečku. Král duchů to je. Jen proud je to mlhy, ty dítě mé. Můj hošku, pojď se mnou, my budem si hrát. My krásně si žít budem na pořád. Tam na břehu krásné květinky mám. Má matka šat ze zlata nosívá tam. Můj otče, můj tatíčku, neslyšíš? Král duchů mi šeptá a slibuje, slyš. Buď klidný, můj hochu, klidný buď jen. To ve větru sviští bezlistý kmen. Chceš, chlapečku pěkný, se mnou jít? Mé dcerky tě budou za bratra mít. Mé dcerky se za nocí proplétají, zpěvy, tanci tě skolébají. Můj otče, můj tatíčku, hleď do té tmy, král duchu tam má svoje princezny. Můj synu, můj synáčku, dívám se tmou, to šedivé vrby jen v soumraku jsou. Můj miláčku, vznícen jsem půvabem tvým, buď po dobrém půjdeš, buď násilím. Otče, můj otče, teď sáh na mne král. Král duchů bolest mi udělal. Je otec jed hrůzů, vtrysk se dá. Svém náručí chroptící dítě má. Jen s námahou dvorce dojížděl, svém náručí mrtvé dítě měl.